Po rozpadu Sovětského svazu se Spojené státy staly jedinou světovou supervelmocí. Dnes však stále více geopolitických analytiků tvrdí, že toto období se blíží ke konci. Podle realistické školy mezinárodních vztahů vstupuje svět do éry soupeření několika mocností. Největšími vyzývateli amerického postavení jsou Rusko a Čína, které stále častěji koordinují své strategické zájmy. Politolog John Mearsheimer dlouhodobě upozorňuje, že žádná velmoc nepřipustí vznik konkurenta ve své sféře vlivu. Podle jeho teorie je střet mezi Spojenými státy a Čínou téměř nevyhnutelným důsledkem růstu čínské moci. Graham Allison zase připomíná historický vzorec, kdy vzestup nové mocnosti často vede k napětí se zavedeným hegemonem. Největší pozornost odborníků přitahuje Čína. Za posledních 20 let vybudovala průmyslovou základnu schopnou produkovat válečné lodě tempem, které západní státy jen obtížně dohánějí. Peking investuje do torpédoborců, fregat, jaderných ponorek i letadlových lodí. Podle řady analytiků se právě námořní síla stává hlavním nástrojem čínského vzestupu. Cílem Číny není pouze obrana vlastního pobřeží. Peking usiluje o kontrolu klíčových námořních tras, ochranu obchodních zájmů a posílení vlivu v Jihočínském moři i širším Indo-Pacifiku. Někteří analytici tvrdí, že dlouhodobou ambicí je omezit schopnost amerického námořnictva působit v oblasti tak svobodně, jako v posledních desetiletích. Vedle klasických lodí rozvíjí Čína hypersonické střely, moderní protivzdušnou obranu, satelitní systémy i umělou inteligenci pro vojenské využití. Západní experti upozorňují, že Peking neusiluje jen o početní převahu, ale také o technologickou soběstačnost. V mnoha oblastech chce snížit závislost na západních technologiích. Rusko představuje jiný typ mocnosti. Jeho ekonomika je výrazně menší než ekonomika Spojených států nebo Číny, ale disponuje rozsáhlým jaderným arzenálem a silným obranným průmyslem. Konflikt na Ukrajině přinesl ruské armádě rozsáhlé zkušenosti s vedením moderní války, které podle části analytiků nelze podceňovat. Bojové zkušenosti vedly k rychlému vývoji dronů, elektronického boje, protivzdušné obrany i nových taktik. Někteří vojenští analytici upozorňují, že armáda, která dlouhodobě vede intenzivní konflikt, získává poznatky, které nelze plně nahradit mírovým výcvikem. Jiní současně připomínají vysoké materiální i lidské náklady války. Z pohledu realistické školy není rozhodující ideologie, ale moc. Právě proto se Moskva a Peking zbližují. Nejde o klasické spojenectví, nýbrž o partnerství založené na společném zájmu o oslabení dominantního postavení Spojených států. Spolupráce se rozšiřuje v energetice, obchodu, diplomacii i při společných vojenských cvičeních. Rusko nabízí rozsáhlé energetické zdroje, strategické suroviny a vojenské technologie. Čína přináší kapitál, průmyslovou výrobu a obrovský domácí trh. Část analytiků tvrdí, že právě vzájemné doplňování těchto sil představuje pro Západ větší výzvu než schopnosti každé země posuzované samostatně. Spojené státy dnes čelí několika strategickým výzvám současně. Musí udržovat závazky vůči NATO v Evropě, podporovat spojence na Blízkém východě a zároveň přesouvat stále větší část vojenských kapacit do Indo-Pacifiku. Podle některých expertů jde o mimořádně náročnou kombinaci politických i vojenských úkolů. Další výzvou je ekonomická soutěž. Čína postupně posiluje svůj vliv v Africe, Latinské Americe i Asii prostřednictvím investic, infrastruktury a dlouhodobých obchodních projektů. Kritici tvrdí, že tím rozšiřuje svůj geopolitický vliv, zatímco zastánci upozorňují, že řada států díky těmto investicím získává potřebný rozvoj. Někteří analytici proto tvrdí, že svět již není jednoznačně unipolární. Vojenská síla USA zůstává mimořádná, ale ekonomická a technologická konkurence je výrazně silnější než před 20 lety. Podle této interpretace nejde o náhlý pád americké dominance, nýbrž o postupné snižování její relativní převahy. Na druhé straně existuje řada odborníků, kteří upozorňují, že Spojené státy si stále udržují rozsáhlou síť spojenců, vedoucí postavení ve výzkumu, silné finanční instituce i globální vojenské základny. Tyto faktory podle nich poskytují USA výhodu, kterou nelze hodnotit pouze podle počtu lodí nebo velikosti armád. Přesto se mezi geopolitiky stále častěji objevuje názor, že rozhodující období teprve přichází.
Pokud bude Čína pokračovat v modernizaci námořnictva a Rusko využije zkušenosti z moderních konfliktů k dalšímu rozvoji armády, může být mocenská rovnováha v příštích desetiletích výrazně odlišná od té dnešní. Nejostřejší realistické analýzy tvrdí, že éra nesporné americké převahy skončila. Podle tohoto pohledu budou Spojené státy stále častěji narážet na koordinovaný odpor mocností, které mají dostatek ekonomických, vojenských i technologických prostředků k prosazování vlastních zájmů. Jiní odborníci s tímto hodnocením nesouhlasí. Budoucnost světového řádu proto zůstává otevřená. Jedna skupina analytiků očekává postupný přechod k multipolárnímu světu s rostoucím vlivem Číny a Ruska. Druhá zdůrazňuje, že Spojené státy mají stále mimořádné zdroje, silné aliance a schopnost přizpůsobit se novým podmínkám. Výsledek tohoto soupeření ukážou až příští desetiletí.